protože Když mě jsou bylo. tam, když jsou tam, tak je ne. Tak je pusté. To neprodlužuj tu cestu. No konečně. Jedem. Jo? Jo. Honem, honem. Tak ono jako křiče tady na dálku má cíl. Má dobrý pas, Zase. Jedem, ježíš, oni jsou nervózní jak prasata. Protože jsou nervózní, podívej se, jim sjela jak. Jedem, jedem, jedem. Já to vůbec nevidím, ty dozadu. Já nevidím, jak stříká, já je mám za tou áví. Já je mám za tou áví.